Tak, jsou 4 hodiny odpoledne a je tma, protože je bouřka. Tak já se jdu podívat tu. A začíná jí padat kropy. Padají kropy. To je, kdyby to někdo tu házel. To je úplně takový zvláštní zvuk, jak by to někdo házel. To teď začalo a jak se rychle přibývá. Ještě, že máme auto v garáži. Vypadá, jak by byl večer a přitom je teprve den.